Zuzana Majerová je naším hostem. Dobrý den. Hezký dobrý den. Zuzana Majerová je předsedkyní Trikolory, předpokládám, ještě stále. Pojďme dnes zahájit, paní předsedkyně, případem Miroslava Ševčíka, docenta, což je váš bývalý, myslím teď Trikoloru, bývalý ekonomický expert. Ano. No a pokud vím, tak mu hrozí odvolání. Co ano. si o tom celém případu myslíte? Je zatím nějaká Ševčíkova chyba nebo je zatím politika? Je zatím politika. Já myslím, že to se netýká jenom Mirka Ševčíka. Stejně tak se můžeme podívat na případy, ať už paní učitelky Bednářové nebo pana Druláka, těch případů, kdy jsou lidé nějakým způsobem ostrakizováni, dehonestováni, trestně stíháni nebo vyhazováni z práce, je jenom v letošním roce 138 a pravomocně odsouzených již 51. O to se zajímá ta organizace PRAG. Takže tyhle informace mám i přímo od nich. A Mirek Ševčík neudělal nic, co by bylo v rozporu s nějakým etickým kodexem nebo čímkoliv se pan rektor zaštiťuje. Ba naopak, Mirek v loňském roce, aby vyšel fakultě vstříc, tak než kandidoval na děkana, tak se vzdal té role toho ekonomického experta Trikolory, aby to bylo nespochybnitelné, takže to, že jsme přátelé, toho se zatím teda vzdávat nemusí, ale ekonomickým expertem není již od loňského roku a vlastně celá ta kauza je naprosto nafouknutá, to potvrdí každý, kdo tam byl nebo kdo viděl veškerá ta videa. Všechno se to spustilo po té akci 11.3., kdy Mirek procházel tím náměstím, on se neúčastnil té demonstrace a u muzea za ním přiběhl ten zmácený pan Kočí, který ho žádal pouze o pomoc a Mirek se snažil nakontaktovat vrchního velitele tam těch ozbrojených jednotek, aby si s ním promluvil o tom, co se tady děje. To je vše, co se stalo, bylo to v neděli nebo v sobotu, v době volna, v žádném případě to nebylo přeci v rozporu, takovým lidem se přeci říká gentlemani, ne? Máme pomáhat blížnímu svému, ne? Trikolora se zastane docenta Ševčíka v okamžiku, kdyby byl odvolán? Samozřejmě, pokud... Jakým způsobem je? Pokud, tak my jsme Mirkovi už samozřejmě nabízeli i právní pomoc, on má svého výborného právníka a víceméně já udělám maximum pro to, aby v rámci toho, že máme ve straně pana Koudelku a další schopné právníky, aby jsme ten případ napadali. A Mirek je taky nezmar, on to nenechá být, on se odvolá. I ten způsob, jakým to rektor vůbec volil tu cestu, napřed se sešel fakultní senát Národohospodářské fakulty, ten Mirka podržel, protože fakulta stojí za ním. Pak rektor svolal etickou komisi, ta ho také podržela, fakultativní, pak teda svolal, to de facto bylo už na čtyřikrát, co jsme tam mu vyjadřovali podporu před Vysokou školou ekonomickou. Pak svolal etickou komisi celouniverzitní, no a jelikož to chtěl mít posvěcené, tak samozřejmě teďka v tomto týdnu, mám pocit, kdy to bylo v pondělí 26., svolal celouniverzitní akademický senát, kde věděl, že tam už jsou zastoupeny i jiné fakulty a Těm lidem je naprosto na rovinu a jasně říká, no já nebudu jmenovat, že se mají rozhodnout, buď to budou oni nebo on. A já si myslím, že sám pan rektor Dvořák by se měl v rámci své minulosti a jeho aktivickým investmentem zamít před vlastním právem. Jinými slovy, vy potvrzujete nebo říkáte, že docent Ševčík půjde do sporu, kdyby náhodou? Ano, definitivně. Tak, co očekává Trikolora od spojení nebo od toho memoranda, které bylo uzavřeno s hnutím SPD? Co my očekáváme víceméně, tam to není o nějakém našem očekávání, já jsem prosta už několik let mít nějaká očekávání, ale my jsme už v loňském roce vlastně byli osloveni a v mnoha krajských městech jsme kandidovali společně na kandidáce v komunálu. Všude, kde jsme kandidovali, tak se ten úspěch potvrdil. Dokonce v mém Olomouckém kraji to bylo všude, kde jsme společně kandidovali v komunálu na 12%.
a pro SPD bylo takové jako tížené, aby se jim to podařilo v Praze, kde nikdy, protože Praha měla samozřejmě volby krajské, ale chtěli překonat tu 5% metu, což se právě tou spoluprací a tím synergickým efektem toho spojení nebo spolupráce dvou stran potvrdilo. A jelikož ta spolupráce byla dobrá, tak jsme už na podzim po volbách komunálních si slíbili, že se budeme snažit to rozvíjet dál. A jelikož tady máme vládu, kterou máme, a ta zoufalost lidí si myslím, že enormně k tomu jako narůstá, tak a lidé de facto nás žádají, a to už jsou stovky tisíce, já nevím, ať se snažíme na té opozici nějakým způsobem spojovat nebo spolupracovat, a Trikolora vždy spolupracovala, ať už v těch prvních krajských volbách, tenkrát roku 20, v roce 21 jsme spolupracovali, takže jsme podepsali, na základě toho jsme od jara nějak vyformulovali ten text a podepsali jsme 14. června memorandum o spolupráci ve všech volbách roku 24, což se týká voleb do Europarlamentu, senátních voleb a krajských voleb. Pod jakou značkou vlastně tedy společně půjdete do těch voleb? No, my zcela jistě, protože právě to mnoho lidí si myslí, že Trikolora bude schlamstnuta tou větší stranou SPD. Já vždycky říkám, že dokud budu předsedkyně, tak zcela jistě ne. Protože to by nevytvářelo ten kýžený efekt synergie. Protože pro spoustu lidí Trikolora je tím symbolem pravicovosti, konzervatismu. S SPD nás samozřejmě spojuje ten konzervativní pohled a hlavně ten zájem našich lidí České republiky na prvním místě. To je to stěžejní. A když bychom kandidovali pod jednou značkou, tak si nemyslím, že ten nárůst, a nemyslím si to jenom já, myslí si to i Radim Fiala a Tomio Okamura, tak ten úspěch by nebyl takový, jako když právě ti lidé budou vědět, že je to ta větší SPD a Trikolora. Takže zcela jistě to nebude nějaká nadstavba, tak jak si udělala pětikolka spolu, ale bude to SPD, Trikolora a možná ještě i někdo další. Takže to bude nějaký blok, to mám rozumět, který ponese... Bude to nějak... koalice. Koalice, Trikolora, SPD a možná ještě někdo. Samozřejmě, nebo my jaká jsme budou, ochotní jednat s kýmkoliv. Jestli se... Já si myslím, že je důležité se za nic neschovávat a není na to ani tolik času, lidé nemají moc v oblibě, když se vytváří takové ty deštníkové značky. Já si myslím, že je dobré nazývat. To, jak vidíte. No, bohužel to zafungovalo, ale já myslím, že tam fungoval ten element antibabiše. Vy jste nezmínila možná podstatnou věc, ano, v tom všem, a to je to vlastenectví. Ano, to je to stěžení. No a kdo tedy krom SPD a Trikolory je ještě tedy ve vašich očích vlastenecký subjekt? Jako protože říkáte, možná se ještě někdo přilepí. Tak jako těch menších stran, které mají jako dílčí programové body podobné a chtějí vystoupit z EU, tak jako my, a chtějí, aby bylo zavedeno referendum o takových věcech, nejen o takových věcech, o obranné smlouvy, si myslím, že by referendum mělo být také, tak je více, jsou to svobodní, ale ti, pokud vím, tak chtějí sami, ale ptal jste se na názvy, takže svobodní v tomto tématu bych řekla. A pak jsou různé takové ty drobné strany. Víte co, ptám si strany proto, paní předsedkyně, ano, ano, abychom si udělali, já a diváci, nějaký názor, jak je to silné, ta strana, ten blok, to, čemu říkáme vlastenecká scéna třeba. Vlastenecká scéna. Tak kdybychom to počítali na počty propadnutých hlasů v těch volbách 21, tak to bylo přes 1 000 000 propadnutých hlasů. Což je poměrně hodně. Dále máme nějaké necelé 3 000 000 lidí, kteří nechodí k volbám. To je potenciál, který je nutné využít, ale samozřejmě já naprosto chápu, proč nechodí k volbám. Protože když potom vidí, a teď současná vláda je krásná ukázka toho, jak se lidem lže ráno, v poledne, večer, jak se lže pořád, jak program je cár papíru, jak strana, která uráží a zdehonestovala slovo pravicová,
se stala progresivní piráto-zeleno-levicovou. Já nevím, jak to naznat. No potřebovali je to prostě vyhubit Babiše, tak to myslím, každý ví, ale... No ale člověk by čekal, že měli taky nějaký program. A oni slibovali nízké daně, odstoupení od Green Dealu a podívejte se, co dělají. Zvyšují veškeré daně. Zbyněk Stanjura neumí ani správně udělat rozpočet, logicky, protože není ekonom. Dobře, tak ještě mi řekněte k tomu tématu toho spojování. Je přijatelný pro vás pan Reichl se svým pro? Myslím si, že ne, protože v té otázce vlastenectví oni to vnímají jinak a pokud vím, a to je pro SPD i nás stěžejní, on odmítá vystoupení z EU a on velice pléduje za naše participaci v NATO, která je z mého pohledu také jako velice silnou otázkou k diskuzi. Je to rozumné, paní Majerová, vystupovat v této chvíli z Evropské unie pro nás občany? Já si myslím, že je to nejvyšší doba, chvíle. A proč? Už je v tom projektu nainvestováno tolik peněz. Ale tady nejde o peníze, tady jde už o svobodu, o suverenitu, o svébytnost. Jako vždyť my tady ztrácíme svou vlastní půdu pod nohama. Já nechci, aby naše země byla opravdu něčí montovnou a kolonií. A čím si pomůžeme, když vystoupíme? Budou tady platit naše zákony. Budou nadřazeny naše zákony nad zákony EU. To je jedna z prvních věcí, která je nutná udělat. Předpokládám, že si... Víte, já už jsem v roce 2003 volila proti. Já v tomto mám v celku jasno. Dobře, ale předpokládám, že si s SPD v tomto rozumíte, že by bylo prvně předtím referendum o vystoupení. Samozřejmě, to je nutné. Co když to referendum dopadne tak, že občané nebudou chtít vystoupit v většině? Tak tuto myšlenku opouštíte? Tato myšlenka je samozřejmě má bytostně, je to v našem programu, ale ctím demokracii. Takže pokud lidé v referendu by rozhodli takto, tak bychom se snažili nějakým způsobem aspoň je edukovat nebo zajistit to, aby stejně jako v Německu, stejně jako v Polsku, naše zákony byly nadřazeny nad zákony Evropské unie. To je to minimum. Tady se porušují zákony, tady se porušuje ústava. Tady se poslední rok a půl dějí věci, které já si vůbec nemyslím, že jsou blízko letům 80. Já si myslím, že jsme tady v letech 50. Jako, aby já chodila na výslechy, na odbor extremismu a terorismu. Já mám pocit, že toto už není ani k smíchu. Vy jste už lehce zmínila svoji nelibost nebo nespokojenost s tím, jak se vyprofilovala postupem času Občanská demokratická strana. Ale na druhou stranu tam máte asi spoustu přátel, bych řekl, z dob minulých. Mocné. Už tak mocné. Některé... Už mocné, ano. Co si máme myslet o výroku Zuzo si kráva z úst paní ministryně Černochové? Že to hovoří vše o paní Černochové a s dovolením Jana Černochová rozhodně nikdy nebyla osobami blízká. To spíš vypadá jako na takový kamošský povzdech, jako když v hospodě řeknu s někým, ty vole, co to říkáš? Hysterické osoby mají různé typy projevů a tohle byla reakce na to, kdy já jsem poukazovala na základě dne dětí s Downovým syndromem a tento den byl zneužit k PR ministrem vnitra Rakušanem a samozřejmě někteří lidé to nepochopili a mysleli si, že to mělo být zneuctění těchto dětí, což bych si nikdy nedovolila. No a toto byla jedna z jejich mnoha hysterických reakcí. Kdyby zůstala u takových, tak to by ještě bylo dobré. Je horší, že ona jde daleko dál. Zamrzelo vás to, paní předsedkyně, protože přeci jenom je to ministrně obrany? Ne, mě nemůže to urazit člověk jako Jana Černochová. V Poslanecké sněmovně se opět probírá manželství pro všechny. Předpokládám, že Trikolora stále trvá na tom, že to není třeba. Ostatně si to myslí řada lidí, ale to nejpodstatnější, paní předsedkyně, je to vůbec téma? No v současnosti, kde se potýkáme s tím, čím se potýkáme, ať už je to ten konflikt na Ukrajině, ať je to naše ekonomická situace, inflace, ne, není to téma.
na dnešní dobu, měly by se řešit daleko důležitější věci, ale když se na to podíváte zpětně, já jsem byla ve sněmovně od roku 2017 do roku 2021 a toto téma samozřejmě rezonovalo už v tom období. My jsme jasně byli připodepsáni i s Václavem Klausem mladším na té ústavní novele, kde bude zakotveno, že manželství je pouze svazkem muže a ženy. Takže v tomhle jako tradicionalistická, jako konzervativní strana samozřejmě názor neměníme, ale samozřejmě, protože mezi těmi lidmi i já mám spoustu přátel ve své rodné Olomouci, tak musím říct, a já jsem to opakovaně zdůrazňovala, že nemám nic proti narovnání právního vztahu. Protože oni opravdu, co se týká dědictví, zdravotní dokumentace a spousty těchto věcí, to nemají stejné, jako mají heterosexuální páry. Ani v rámci takzvaného registrovaného partnerství? Ne. Není to, opravdu není. A v tomto případě, a musím říct, že ti naprosto běžní homosexuálové a lesby za tohle to neplédují. Za tohle to pléduje ta její LGBT, ABCD, XY, já nevím, jak už se to jmenuje, lobby, která je samozřejmě celosvětově podporována těmi progresivistickými silami, ale tito lidé jediné, co žádají, je narovnání práv. A s tím já nemám jediný problém. Já jediný problém, který mám jako konzervativec, je, aby se to nazývalo manželství. Co jste říkala na tu zprávu, která, myslím, proběhla včera v médiích, my natáčíme 29. června, že paní předsedkyně sněmovny se natolik dojala, myslím, že v Senátu, na projednávání tohoto, že tam uronila slzu. Věříte jí to? Ne. No počkejte. Ne. Současné vládě, vy věříte někomu z té současné vlády? Tak až mě pozvete do vašeho pořadu, já budu odpovídat na otázky, ale ona není ve vládě, víte, ona je předsedkyně sněmovny. Důvěra, no to, ale je součástí této vlády paní Pekarová, že samozřejmě. Je předsedkyní jednou z vládnoucích stran, takže je součástí této vlády. Ne, samozřejmě, že ne. No a potom by to bylo velmi přestřelené, ne už? Emoce se sem tam hodí, ne? Já myslím, že oni byli všichni velmi dobře proškoleni, aby dokázali ronit slzy, smát se a to plakat. To si opravdu myslíte? O tom jsem bytostně přesvědčena, protože ty lidi znám. No, takže ve skutečnosti je to paní Pekarové podle vás jedno, ale toto je takové divadlo. Ne, tak paní Pekarová samozřejmě pléduje za manželství pro všechny. No to víme, že pléduje, ale uvnitř. Ona je aktivistka. Jako... Mě zajímá, jestli to, tam je to přesvědčení. Zkuste se jí zeptat. Já za ně nechci mluvit. No zatím odmítla jsem přijít. Tak ještě mě řekněte, taková ta akce aktivistů, kteří se tu a tam procházejí po magistrále, myslím, že to je poslední generace. Co si o tom myslíte? Je to nějaký další stupeň toho aktivismu? A je to věc, se kterou se čas od času už budeme teď pravidelně setkávat v různých podobách? A nebo je to zase organizované od někud a má to třeba úplně jiný účel ve skutečnosti? Já úplně nevím. Já jsem asi v tomto případě nezaznamenala, že se tady aktivisti procházejí po magistrále. No oni zablokují dokonce občas. Jo, že ji zablokují. Tak já takové ty nahodilé jevy jako příliš nevěřím, obzvlášť když ti lidé jsou podobně nějak oděni, mají různé typy transparentu. Já si myslím, že to je vždy všechno Kdo? Velmi pečlivě plánované, tak jako objímání stromů a záchrana. Kdo na tom to může mít zájem? Já myslím, že Pirátská strana velice horuje za tady ty progresivistické nálady, konec konců sponzoruje Prague Pride, ale já už teďka v té vládní pětikoalici, vlastně mě se trošičku smívají ty rozdíly mezi těmi stranami. Já mám pocit, že oni už jsou všichni na té jedné progresivistické Sorošově vlně. Počkejte, pouze plní ty rozkazy. Takže... Paní předsedkyně, Piráti sponzorují Prague? Pokud Pokud vím, tak pan primátor Hřib, když byl primátorem, tak dával přes 1 000 000 z pražského rozpočtu. No ale to nejsou Piráti, to jsme my všichni.
Aby bylo jasno. Ano. Ano, to platíme my všichni z našich daní, ale on je ten dobrodinec, který to poskytuje. Na rozdíl třeba od tradiční rodiny, které nedá ani korun. Umíte si představit, že by prošla v českých podmínkách takzvaná korespondenční volba? No, ve své mysli si to nedovedu představit, ale mám velké obavy, že tato vláda udělá vše pro to, aby prošla tato korespondenční, aby prošla korespondenční volba. My jsme od počátku výrazně proti, protože je to i protizákonné, protože volby mají být tajné. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy volby jsou korespondenční, tak dost dobře nemohou být tajné. Protože ten člověk, který v rámci korespondenční volby ten lístek odesílá, tak musí být nějakým způsobem identifikován. Nemluvě o tom, že máme jasnou ukázku z toho, jak to dopadlo, jak dopadly korespondenční volby, ať už v Rakousku, anebo prezidentské volby v USA. A já si myslím, že volby jsou svátek a lidé by opravdu měli v ten den se hezky oblíct a jít do té síně s tou možností, že můžou hlasovat a volit toho, komu věří a komu chtějí dát ten mandát. No, to právě, přece není záležitost, která se dá do obálky a pošle. A zajímavé je, že toto, tedy ta korespondenční volba, což bychom, možná mi dáte za pravdu, měli považovat za skutečně vážné téma. Ano, to je. Už dávno ustoupilo do pozadí. A to, co je manželství pro všechny, což, promiňte, nepovažuji za vážné téma, to jsou plná média a já si pořád říkám, o čem to svědčí. Neděláte vy politici něco špatně? No, já nejsem ve sněmovně, ale já nemyslím, že my politici děláme něco špatně. Já myslím, že mass média dělají něco hodně špatně. Je to příběh médií tohleto? Ano. Já myslím, že tady je mediokracie no a proč jako to média dělala? Já si to pořád neumím představit, ten důvod. Protože tato vláda má sněmovnu, má senát, má média. Však konec konců se podívejte, jak jednostranně. Já nemám problém s tím, co média, a já to teďka zúžím na ty veřejnoprávní, co si všichni platíme v Českou televizi. Já nemám problém s tím, co vysílá. Já mám problém s tím, co nevysílá. A vzhledem k tomu, že si ji platíme všichni, a vzhledem k tomu, že aspoň se to říkalo, že demokracie je diskuse, tak aby mohla ta diskuse nastat, tak tam musí být zastoupeny názorové proudy. Očekáváte v této věci nějaké zlepšení nebo nějakou změnu v okamžiku, kdy se střídá jeden generální ředitel za druhého v případě České televize? Já toho nastupujícího nového pana ředitele vůbec neznám, ale za doby, kdy jsem byla ve sněmovně a z toho, co vím, tu televizi nikdy úplně neovládal pan ředitel. Že ano, tam hlavní slovo má mladý pan Železný. Opravdu. Náš Václav Moravec, já myslím, že Xavere, že nejsem sama, kdo o tom ví. Jsem rád, že jste a není přišla. To žádná novinka. Těším se na příště, na shledanou. Ráda jsem vás viděla. Naším hostem byla Zuzana Majerová.